Pakuj se, fakane. Jsem matka ukrkanýho debila a vítám vás v továrně na drogy. První nosorožec v ghetu. A nechči mi na koberec, nebo tě utratím. Hele, keř, musím se vychcat. Tak nic, je tam nasráno. Od tebe. A tenhle čmout je zhulenej fialovou trávou, kterou vypěstoval Twilix. Zařvěte Jumanji a nosorožec chcípne.